也不是什么原因。首先，我也特别心情也非常的差，然后就是从以前的家里老人他们不在意，他们没人来，那就是我们过个然后，比较比较那个就是也就是普通的这种系统，系统。So I will now give you just a very brief. I will try to give you a very brief overview of my paper, and then I will talk in Czech. I will talk about Czech author Ladislav Fox, quite well known Czech author who was active from the 60s to the 80s or to the 90s. And a lot of his novels and other texts were translated into English, French, German, Polish, Russian, etc. So he was quite well known author, you can say also in Europe. I will use a conceptual framework of or elaborated by Jérôme Desoz, Swiss literary historian, who came with or coins the concept of the literary posture, which is a way how to capture the relationship between an identity of an author as a person and the text. And I will also talk in the context of the autobiography studies. I will talk about Moje zrcadlo, My Mirror, and an autobiography published in 1995 by Ladislav Fox. Posthumously, because he died in 1994. This autobiography was not very well received because it is we can say a spectacle of irrelevance. It contains mostly the memoirs of his travels around Europe. It's like 70% of the book is those memoirs of his travels, and he also describes his books. He also quotes his books extensively. So we can say that what we expect from autobiography is a kind of encounter, beginning an encounter oneself, one can say. But it is not here, it isn't present here in the autobiography in a very, very in a deep way. And this is what the literary critics and others were commenting on. It just was not well received. I will try to show that exactly this specific character, it is not a successful text, let's say, is a, how to put it, an expression, or rather a performer, it performs the impossibility of writing about homosexuality for the general public. So it was an impossible task to write an autobiography in a way in the context of the post-socialist Czechoslovakia, and also in the context of Fuchs, who was, and let's say, an official author of the communist Czechoslovakia. I will also use another text by Fuchs, a preface published in 1977 to his novel, published already in the 60s. It's a novel called Of Mice and Moosehead. It is also translated into English. And this novel is a dystopian novel, which was very, very dangerous for the socialist regime. So they asked Fuchs to write in different conditions when the regime was gained, like very strong. They asked him to write a preface where he would state that he's a socialist author, that this novel is about some fictional world and not about the socialist, is this not about the socialist regime itself. But this preface from the 1977 has in a way a very similar character to the memoir or to the autobiography. It's also a very bizarre and, let's say, not well written text. And I want to show that it's very similar situation. That it's a situation where he was asked, or he was supposed to write something about something which was not very easy to write. So the memoir and the autobiography and this preface are similar in a way how they perform the impossibility to express something. And I also want to show the relationship between the
or the intersectionality of personal identity, the interrelationship between the political sense, the political aspect of identity in the sense of the community, etc., and the real aspect of the personality. Because the autobiography and the autobiography, both the aspects are very, very important. In the preface, it's more the aspect of the political aspect, let's say. Yes, and this is basically what I want to say in my presentation. So now I'm switching to Czech. Okay, I will just show you the background of my paper. This is how it let's say, in this 70s perhaps, or in the 60s, and this is the book, the first it was published twice, and this is the first. This is the first edition. Yes, so I'm switching to Czech. Ladislav Fuchs je jedním z nejzajímavějších autorů, o nichž je možné hrubě uvažovat v jejich kontextu. V tomto příspěvku se pokusím propojit zájem o jeho otázky s problematikou z reprezentace autora v jeho textech, jaký chápe zejména švýcarský literární historik Jérôme Mezos, prostřednictvím pojmu autorská postura, postio d'auteur. Tento pojem se snaží uchopit obraz autora konstruovaný textem, aniž by bylo nutné spoléhat se na biografické informace a pokoušet se rekonstruovat těžko odhadnutelné autorské záměry a současně aniž by reálného autora od jeho textu úplně odstřihl. Jde o snahu uchopit sebeprezentaci autora v textu, jakož o výslednici textových strategií a diskurzivního kontextu, který autor obklopuje. To považuji za výhodné i pro uvažování o utváření kvír reprezentací autorské osobnosti. Na druhou stranu pojem autorské postury není ve své primární podobě genderovaný ani sexuálně pohodovaný. A je více tak zvláštní neutrální, což je rovněž na potřebí přeskoumat. Identitu autora je jimž ovšem nějak přímo čajím, průmě ten textu je autorská postura, chápu jako intersekcionální. Máme se zabývat kvír aspekty autorské reprezentace, nevyhnutelně se setkáváme i s dalšími diskurzy, genderu, národnosti, politiky a tak dále, které se často navzájem prolínají a ovlivňují. Fuchsovy texty se tak pohybují zvláště na okrajích dvou diskurzů potenciálně ohrožující dominantní druhý společenský řád, diskurzu homosexuality a diskurzu literárního psaní v kontextu socialistické literatury. Fuchsovy dílo bude hlavním předmětem mého zájmu, rozsáhlá autobiografie Moje zrcadlo, vydaná roku 1995, tedy rok po autorově smrti. Vrběhní se z netypčních textů krátce zaměří ještě na předmluvu ke druhému vydání knihy Ještě na taje Mozartové z roku 1977, když se projevují v jistém ohledu podobné strategie vypovídání jako v mém zrcadle, ačkoliv z hlediska knihy v tématu je relativně okrajová. Dotknu se také některých působních literárních textů. Autobiografie Moje zrcadlo vyvolala u mnoha kritiku rozčarování. Byla chápána jako pozdní text autora, jehož psaní již bylo uzavřené, svůj poslední román Levotně a kuchařka vydal Fuchs v roce 1983 a současně jako dílo, které nenaplňuje očekávání spojená s autobiografií. Autobiografický žánr je variabilní, ale lze říci, že v něm platí kritérium biografické relevance sdělovaného. To je, že jsou v něm traktovány podstatné události a reflexy ze života autora, vypravěče a hlavní hrdiny v jedné osobě, takže před námi postupně vystává autorova osobnost. Tak alespoň autobiografii definuje její stěžení teoretik Philippe Lejeune, který pracuje s pojmem autobiografický pakt. Výsledky nemusí samozřejmě být přímo rusovská vyznání nebo bodlerovské ne srdce tak, jak je. Se žánrem a očekáváním čtenáře je možné se může pojávat, ale Fuchsova autobiografie nenaplňuje právě ani ona základ očekávání biografické relevance. Kniha Moje zrcadlo s titulem Vzpomínky ve mém ohlédnutí je totiž velké titulé relevantního. To jsou relevantní, které je trošku metaforicky, protože co je relevantní samozřejmě, ale myslím, že to trošku vysvětne hlavně relevantní ve vztahu právě k tomu autobiografickému paktu. Sestává z komentářů jednotlivých autorových knih, někdy i zaslova citovanými pasážemi, a především z kapitol věnující se detailně jeho cestovní dojmu, které tvoří odhadem dvě třetiny 470 stránkového svazku. To, co by snad mohlo čtenářům to normalizace připravit jako fascinující a dostupný svět západu, takové země jako Itálie, Francie, západní Německo, Španělsko, tam ten Fuchs se skutečně podíval, ale ono by samozřejmě nebylo možné tu autobiografii vidět, tedy z normalizace, už právě kvůli tomu.
Tak, to se v prvoučním kontextu je, jo? To se ještě v prvoučním kontextu spíše o životě proměnitního autora minulého režimu. Takže to bylo chápáno konotováno vlastně dosti nevědomě. V tomto smyslu je kniha zajímavá také jako transformační text, který se celá nehodí ani do socialismu, ani do prvoučí skutečnosti. Pamětní ale obsahují například i 50 stránkový popis interiéru zámku Kinžvart, jehož nobiliář měl Fuchsa přišel pracovník státní památkové zprávy ve druhé polovině 50. let na starosti, a který vznikl tedy ten text, vznikl upravového knihy o zámku z roku 1998, už tady zmiňované. Ne vše je pochopitelně takto biograficky irrelevantní. Z masy textu se vydělují vzpomínky na dětství a mládí, různé reflexe a podobně. Jeho naprostá většina se však nese v kultivovaném mišení turistických a historických informací, detailních popisů vrchnovických zážitků a vyprávění v celku předružení historik. Já, o které v autobiografii jde, je sice přítomno, ale dá se říci, že čtenáře vyzývá, aby si složili jakýsi portrét druhého stupně, reflektující právě i onu relevanci, protože v textu se nabízí spíše excesivně popisovaný povrch věcí, z nějž osobnost jako taková nevystává. Osobnost vyprávějícího já je tak představována spíše konotačně, zejména skrze samotný výběr témat, o kterých autor píše, tedy denotačně pomocí explicitního vyprávění a sebecharakterizace. Pokusím se teď prostřednictvím několika kritických ukázek té práce této knihy doložit. Nejprve pasáž, která se týká Fuchsova kinžvartského období. Cituji. Celého času jsem napsal seriál o hradech a zámcích, který vycházel v oblíbeném časopise Za krásná Dělova. Začínala památkovými objekty od románských přes gotiku, renesanci, baroko, ampír, neoklasicismus a zahrnoval i období romantických zámků, neo- či pseudogotických, renesančních, barokních a zklasicistěných, vzniklých částečně i představou minulého století, které této romantické exkluzi do historie přálo. Kromě toho, že seriál obdával v řadostavních slozích, byl doplňován snímky exteriéru a interiéru a skvělého oblibu. Si každá ta pasáž bude spíše typickou ukázkou, a nikoli, že tam byla nějaký jedinečná v tom textu, to se mi vybral. Samozpát encyklopedické výšovosti, ale příznačný také pro cestovatelské části knihy. Cituji. Touto cestou jsem poznal i svéráz maďarský venkov. Tak jsme navštívili i Várpalot. Prohlédli jsme si kromě zámku a jeho vojenského historického dělostřeleckého muzea i muzeum chemické, velkém rodním chrámu se nám dostalo zajímavého výkladu a protože město je zároveň i významným průmyslovým a báňským střediskem, navštívili jsme i elektrárnu a moderní továrny, větrný mlýn, jedinou průmyslovou památku ze Dunajsku a osvěžili jsme se v Petrivde, koupali či se tou raní do vodou. Naznačili tedy to dávky, jakými úvavy a veselou všeho chutí Várpalot tady vyniká. Tak. Někdy pak enumerace výrazně konotují autorovou osobnost s příležitostným homoerotickým nádechem, zde tedy v podobě požitkářství a mladíka, který se tam objeví. Cituji. Benátky byla druhá stanice. Po peroně chodili ty kolíci v bílých halenách a tlačili před sebou vozíky nejen napěchované do výšek, ale i ověšené ze všech stran vším možným. Byly tam pomeranče, banány, upravené ananasy, datle, fíky, čokolády a jiné sladkosti, pečiva, síry, pici, sendviče všeho druhu, šunka v plácích, džusy, coca-coly, limonády, lahvičky koněků, sladkých likérů a ovšem rozmanitá činzána a vína. Nemohl jsem se na to rozdělně dívat. Rozhodl si žaludek a uvědomil jsem si jednu věc, že do Říma byly ještě celý den cesty. Vlak tam měl být 18 hodin. A tak jsem mávr na jednoho výkonníka nabízejícího typicky italským ručním pošetkem své zboží a hodit se v žiku ocitl před mým oknem. Koupil jsem si, jako dnes to vidím. Tady, pardon, vzůvka, vůbec jsem měl podrobné zápisky denníkového, takže ho denník vycházel v té biografii samozřejmě z toho, možná další stránka byly fabulace. Kromě koupil jsem si, jako dnes to vidím, na 8-hodinovou cestu 3 banány, kavičku datý, 5 sendvičů, pár pic, 3 kolik a víno. Ano, stále to peníze, ale lidé na cestu jsem měl dost a nemusel jsem tady počítat, zda vyjdu. Opět vzůvka, socializace ještě jsou Slovensko, lidé měl dost. Nakonec mi ještě několik vyučil menší kerímek, černé kávy a zvolal. Presto gratis, gratis, gratuito, Sultan to perlej, ta firma si měl. A s dalším ručním vyvolávání prchal opět dál. Konec situace. Přesáhne Fuchsovou autobiografii interpretovat, může nejsi konstatovat její nezvládnutost a vyhasínání svého autora. Domnívám se ale, že je přece možné jít dále. Když jsem zmínil určitou povrchnost, lépe že povrchovost, už to může být vodítko. Memoáry jsou nefikčním psaním, přesto je ale může číst i v kontextu ostatních Fuchsových děl a v tu chvíli získávají výrazy jako irelevance nebo povrchnost odlišný význam.
Je autorská metrofonia jako variace pro temnou strunu, spalova šerfo nebo myšlatele je mozartové, spočívá právě v systematickém zacházení s redundancí a opakování, vytvářejícím excesivní povrch a naznačujícím něco proti tomu povrchem ukrytého. Platí tedy, že si také paměti moje zrcadlo ohrávají s povrchem a hloubkou se vztahem manifestního a latentního. Určitá podobnost zde je, jak jsem zmínil, například charakteristiky vyprávějícího já jsou zde často spíše jen konotovány, jako v uvedených ukázkách, zájem o architekturu a její umění, cestování, románské zážitky, sklon na sásce, všímání si mužů a tak dále. Minimálně dobu pro nás na celých ohledech se ale dá uvažovat přímo o určité nevypověditelnosti. Zatrvají o politiku v užším slova smyslu. Fuchs se o socialistické diktatuře v pamětech psaných v roce 1989 zmiňuje jen okrajově. Jeho život, jakoby i represí v rozprudných 50. a 70. letech, ubíhal v zásadě bezproblémově. Společenské otřesy a nespravedlnosti jsou většinově nevědovány. Politické postoje vyprávějícího subjektu jsou nejednoznačné, vyžadovaly by hlubší zamýšlení a argumentaci, do ní se však text nepouští a zároveň a zůstává na rovině výčtu. Normalizační svaz spisovatelů označuje vyprávěč jako náš svaz a současně a naproti tomu v souvislosti s invazí zemí Varšavského paktu v roku 68 píše o národní katastrofě, nebo zmíněn svůj konflikt s heidelbergskými studenty kvůli jejich zelenému maoismu. Politika je však v textu přítomná i šíře, jako šíře i chápaná politika sexuality. Je vypověditelnosti stejnopohlavních témat v autobiografickém textu určené pro široký společenský oběh. Tato témata, respektive subjektové pozice, jsou v textu jen naznačené a nelze určit hranice mezi tím, kdy jsou textovým faktem a kdy jsou spíše výsledkem čerby, která se na ně specificky soustředí. Podobný čtenář textu nejspíše se automaticky participuje na heteronormativní matrici, zále samozřejmě počítat i skvělšení, které si se v textu bude možná až bolestně postrádat, že to není zformovanou a deklarovanou sexuální identitu, nicméně textu v některých místech, kde se vychází vstříc. A teď několik těch míst nebo příkladů uvedu. Ve Fuchsových pamětech je především určitý počet mužských, nikdy ne tedy ženských, postav s výjimkou pomocí přesného jména a iniciály příjmení. Jan T, Honza P, Honza K, Vilde H, Pepík N nebo Jiří P. Čím se tyto postavy liší od zápovy dalších, uváděných pomocí plného jména i příjmení? To není zcela zřejmé. Patrně jde o blízkou vypravěči, osobní vztah a také možná o to, že se nejedná o muže veřejně známé. Nebo někde naopak ano, a má to být zamlčeno. Jde o postupně se proměňující skupinkou kvůli přátel, případně partnerů. Vypravěč ovšem někdy z nich, některé z nich páruje se ženami, píše o jejich dětech a tak dále. Sporadičtější jsou letná setkání s neznámými mladými muži. Dřív mě se vypravěč dal do řeči s jedním veselějším mládencem, který se s tím sousedem mluvil německy. S jídenákem a jeho druhem jsme na schodech při cigaretách vypili víno z nejvyšší lahvičky. Konec citátu. V Benátkách si, cituji, vedle sedla starší dáma ve Slaváku. Byla to zřejmě Angličanka a provázel jí dva překrásný mladíčci. Konec citace. Na několika místech je také zmiňována rezervační krása žen a mužů, přičem ženské přitažlivosti jako takové samostatně si pozornost prakticky nevěnuje. Ještě výrazně homoeticky konotované jsou některé literární a jiné zmínky. Explicitně homoeticky je vyprávění se vyprávění o Satyrikonu, Manova novelska v Benátkách a Viscontiho filmová adaptace, osobnost ikonického horského krále Ludvíka II., vyprávění o krásných chlapcích a dořebreckých sultánů a podobně. Nejpodobněji se pak chci zastavit u pasáže sváté kapitoly. Homosociální prostředí letního tábora, kde je Fuchs vedoucí, se odehraje zvláštní historka, která vypravě věnuje značný prostor. Cituji. Snad bych měl vzpomenout, co mě jednou napadlo. Taková klukovina. Za táborem byla zarnatá louka s trávou už dost zrostlou a tam jeden ten student ztratil zabírací nožík. Marně ho hledal. Kam zapadl, nikdo nevěděl. Uspořádal celý tábor důkladnou prohlídku louky a vypsal odměnu pro nálezce. Velkou čokoládu. Mně se čerou náhodou podezal nožík spatřit. V té chvíli mě prolesla hlavou myšlenka, abych nevykřikl a o nálezu mlčel. Ještě před večerí jsem pořádal mimořádnou schůzku tábora v jídelně a začal jsem takto. Dnes se nám stala nepříjemná věc. Arnoš ztratil nožík. To se stává, ale nožík mi škoda. A Arnošovi jsem řekl. Ty přece musíš vědět, kdy jsi ho ztratil, ale jediný je zasunul hluboko v tém povědomí. Uděláme si to mimořádný pokus. A vysvětlil jsem, že se na něho soustředím a aby on se soustředil na podobu nože a že půjdeme na louku a já se budu lehce dotýkat jeho zápist. Myslím, že by se to mohlo zadit, řekl jsem tajemně. Arnoš, budeš mi dát nožík, ale ne.
Представляем, Регина скучала с такими коллегами, я знаю, если я посетил Адебу, цитую. Bylo to vlastně tak trochu, to je jiná pasáž, jiná situace, když pracoval v Bělé Podbrezě, jsem tam jedná chrůst. Bylo to vlastně tak trochu transvestitní představení, tedy tak trochu úchylné. Už předem vyvolávali po vydražení plakáty s osobami a obsazením. Stále na nich. Strákněžná, Lotka, Dvořák, Nevěsta, Kristýna, Zdeněk, Veselý, Kuborná, Vyžená, Petr Novák, jen detektiv, já v roli Frederika a majordom Slorb jsme drželi se nepravé pohledním místě. Strašně to bylo bez pohledu. V citovaných pasážích když Šelí nechází určitou oporu. V textu jsou ale poměrně ojedinělé, skutečně ojedinělé. Vyhradečná sexualita jako taková není nikde zmíněna. Nejotevřenější náznaky potenciální stejnopohlavní touhy a homosociality se dají interpretovat také v rámci heterosexuálního chování. Celá právě neznačená škála vedle homoeroticky pracovaných atributů, zejména jejich vzájemné spojení, jako jsou zájmy o gastronomii a vaření, v umění a zejména v opeře a hudbě obecně, přes chybějící tematizaci vlastních erotických vztahů a zážitků po pasáže zřetelně je manuelticky vyhraněné, jako jsou ty předešle, citované, to znamená ta divadelní hra a ta aféra s tím Žíkem, se zastavuje na hranici explicitně nepojitelného a ty své artikulaci vyžaduje právě k většině. Nabízí se proto způsob interpretace, který byl vícekrát uplatněn na Fuchsovy prozaické texty, který vychází z principu masky, kamufláže a podobně. To je zhledání náznaků, jejichž zešifrování lze v textu homoerotická témata v úvodkách odhalit. Uvedu zde dvě v obecnosti několik příkladů. Kromě genderové fakce prakticky ve všech fuxových prózách, dominace sféry ženské sféry v některých textech, udělaná substituce, tématu ostrakizované homosexuální menšiny, obecně přehlednějším tématem posudu židů, nacismu, holokaustu a tak dále. Ten je přitom třeba si uvědomit, že doslovné významy na základě interpretace zmizí a dochází spíše k významové pluralizace, znamená i ten pantodrom už je o těch žen primární stále, ale vlastně je tam možné i řekněme i další. Jsou tam možné další, tak jsou možná další šedí, která se vrstí na to šedí primární. Zajímavější cestou je možná homoerotické vnímání fuxových děl, jakož pro zestírání textu je tvořené náznaky, stopami a opakujícími se detaily, vytváření atmosféry latence. Tento monotónní styl by se dal sledovat na rovníku autorů jako Oscar Wilde, Jean Genet nebo Edmund White, jako to píše například Neil Bartlett. A to by se uvažovat o homoerotickém psaní, analogii ke konceptuálně samozřejmě diskutabilní kategorii psaní ženského. Já možné a se přimluvá o těch aspektech fuxových pamětí, které jsou zjevně na samotné rovině příběhu, že reprezentace relativně skromné, vyhnout podobu náznaku ezopského jazyka, to je dvojího podobání textu, že právě tomuto zde teď představenému a představenému citovanému modelu. Zde chci možnosti výkladu, který nepracuje s pojetí masy a podobně, hledat v zmíněném pojmu autorské postury. V tuto chvíli tedy provedu určitý obrat a soustředím se na samou ambivalentnost textu a budu vychávat právě jako určitou autorskou posturu, to je jako způsob se reprezentace obrat v textu. Se tímto účelem je nutný velmi krátký exkurs k pozorovné předmluvě ke druhému vydání Vyšina Tajem Mozartové. A už potom se budu blížit skutečným návrhu. Podle Jérôma Bezose se autor nemůže reprezentovat. Autorská postura počíná se záměrným utvářením jeho vlastního obrazu textu, vzhledem ke svému diskurzivnímu ukotvení však nemůže být nikdy autentický výrazem identity autora. V duchu například Goffmana, tvrzení akademika Goffmana, že všichni hrajeme divadlo. Postura tedy není identitou autora, ale spíš manipulovaným, vyjednaným obrazem této identity. Z tohoto hlediska je nesmírně zajímavá, že z hlediska té postury je nesmírně zajímavá Fuchsova předmluva ke druhému vydání Míši z roku 1977, která se svou kaleidoskopičností a nejasností na rovině vypovídání mnohem podobá ke svého zrcadla. Ta autobiografie. A to byl Fuchsův dystopický román pro nabladace po druhé vít, to ten román Míši na tady Mozartové, musel autor opatřit několik neutralizující předmluvou, předmluvou, která by neutralizovala ty potenciálně subverzivní významy toho textu. To, co současně stalo, je nestalo. Fuchs se předmluvě prezentuje jako zodpovědný angažovaný autor, který sice využívá řadu literárních postupů netypických pro kýžený socialistický realismus, nicméně pracuje s nimi za účelem varování před společenským zlem. Argumentační a retorická strategie textu předmluvy však způsobují, že vyjadřovaná postura má více vrstev a je věci rozporná. Text předmluvy celkově působí matoucí, nejistým dojmem, povinné dobové floskule jsou do mě začleněny střihovou technikou,
občasně není jasné, ke komu odkazuje daná gramatická osoba a jaký je tedy postoj autora, jim říká já a text podepisuje. Já to používám jako takovou odbočku, nemůžu tady zmínit, že budeme citovat jiné to prostor. Ale snad bude jasné, o co jde. Celkovou strategii bychom mohli popsat jako snahu změnit určitá témata, ale přímo se k ní nepřihlásit. Uvést, co je třeba, ale přímo to netvrdit. Říct dost, ale neříct příliš. Výsledkem je poměrně složitá hra tvrzení různého stupně jasnosti a autoritativnosti. Povšimněme si faktu, že tento ambivalentní text té předmluvy vznikl řadu let před posledním působním románem. V roce 1976 nebo 7 ta předmluva, 1994, publikována ve Zrcadlo. Ani to bude Zrcadlo. Vznikla 20 let po té předmluvě. Tedy nemusíme vnímat jiné, protože se nezdařilí. Ale můžeme se něj dívat jako na podobný úsledek úkolu vypovídat o něčem, které se tady v případě o vlastním životě, o čem se tady konstelaci vypovídat nedá. Vrátíme se k textu paměti moje Zrcadlo, domnívám se, že obdobně rozprobnou obrovskou posturu se sledovat i v nich. Kaleidoskopičnost, povrchnost, ambivalentnost, prodýsání textu jsou dnes tady složitým zadáním vypovídat o sobě, když v mnohé může být dané diskurzivní konstelaci vypovědeme velmi těžko. Biografické já, které se v textu koncituje, je neostré, nepevné, proto to je ukotvené. Vyprávění a popisy fungující na bázi konotací nechávají široký významový prostor čtenáři, který se s touto neurčeností nedokáže poradit. To ovšem neznamená, že stejná je autorova identita jako taková. Problematičnost tohoto autobiografického obsahu ale poukazuje na prekérnost úkolu, který se subjekt ocitá. A to je, teď přichází závěr na přístupu. V sociální biografii samozřejmě víme, že byl homosexuál. A v socialistickém Československu to bylo obecně známo. Texty jako revoltní a kuchařka obsahují narážky na konkrétní osoby z jeho blízkého okolí a tak dále a tak dále. V tomto příspěvku jsem se ovšem pokusil spíš charakterizovat celkový ráz vypovídání o stejné vzdálenosti v tak identitotvorném žánru, jakým je autobiografie. Pojmy jako postura, autorská postura, umožňují uchopit se reprezentaci autora a elegantně se vyhnout problému identity. Žádná autobiografie se eminentně dotýká identity. Současně však nabízí různé textové strategie, jak prezentovat její stylizovaný obraz. Tady si na příkladu Fuchsovy knihy velmi dobře patrné. Na autobiografické psaní se ale lze dívat i z obrácené perspektivy. Identita se přímo konstruuje, a to je ve vztahu k samotnému autorovi i autokomunikaci. Autor buduje určitý obraz sebe i pro sebe. Je nucen ke vzpomínání, vedení hranice mezi tím, co zveřejní a co se nechá pro sebe, nasazení celkového tónu a podobně. Tento proces nemusí být nějak suverénní. Naopak je spojen s vybavováním si vytěsněného a s vyjednáváním se sebou samým na pozadí širokého dobového diskursivního pole svého vlastního doposud budovaného veřejného obrazu. Dojem povrchnosti nebo irrelevance, který Fuchsovy paměti vyvolávají, tak může být právě výsledkem procesu vyjednávání vlastní identity a její nevypověditelnosti. A to je principiální, jakož identita jako taková, jakož identita jako taková má procesuální a performativní povahu, ale především té, která pramení z dobové marginalizace určitých diskurzů, jako je diskurs homosexuality. Děkuji.